Bezesporu jsem feministka, ale z té první vlny, já myslím si, že být feministkou je pro mě, že má každá z nás právo na bankovní účet, pas a stejné platové podmínky jako druhé pohlaví. Tak Be Charity je fond, který rozděluje 100% peněz, který za své působení v projektech vydělá a podpořil těch 92 dětí, které jsou buď děti po autoimunitním onemocnění, děti po onkologickém onemocnění těžkém, děti po dětské mozkové obrně, děti po autonehodách a úrazech. Tak to je ten jeden pilíř. Druhý pilíř je zaměstnávání lidí s mentálním a kombinovaným postižením. Těch už je na 200, těch lidí z ústavu a schráněného bydlení. Já fakt pevně věřím, že normálně být různý. A že oni patří na většinový trh, že neexistuje prostě menšina a většina. Mámy našich dětí říkají, že jsou nejšťastnější na světě, že si je Pán Bůh vybral, protože jsou ty nejstatečnější. Ano. Právě teď máme 26. bazar na Žofíně. Ano. A to je naše klasická každoroční akce. Sledujete Petra Show. Hezký den, milí diváci, Petra Show, já vás vítám u dalšího dílu z kliniky estetické a laserové medicíny Petra Klinik a mým dnešním velmi vzácným hostem je krásná žena, spisovatelka, doslova romanopiskyně a milovnice zvířat Barbora Nesvadbová. Dobrý den, já vás vítám. Dobrý den, Petra. Řekla jsem to dobře, romanopiskyně. Já nevím, romanopisec, romanopiskyně. Je to docela dobrý. Máme neologismus. Ano. Chtěla jsem se zeptat, vy velmi často ve svých románech, právě ve svých povídkách popisujete trable s muži. A to mě velmi zaujalo jako ženu. Tak zcela upřímně jsem nikdy moc neanalyzovala svoje vlastní psaní. A poslední 3 roky jsem mu enormně nevěrná z Be Charity a z filantropii, takže už takřka nepíšu a jenom dělám novinářské knížky. Poslední byla s Aničkou Hogenovou, staloškou a fenomenoložkou. Úchvatná žena, která se vyznačuje větou na píce z vlastního pramene. A já asi nějak jako trable s muži nemám. Já možná ani vůbec nerozlišuju lidi podle genderu. Mně by to přišlo jako vlastně neúctivé. Já nerozlišuju lidi ani podle barvy kůže, věku, víry. Natož pak, že bych si dovolila prostě podle pohlaví. Jo. Já bezesporu jsem feministka, ale z té první vlny, já myslím si, že být feministkou je pro mě, že má každá z nás právo na bankovní účet, pas a stejné platové podmínky jako druhé pohlaví. Teda oni nikdy druhé pohlaví nebyli, že jo? Oni byli vždycky to první. Ale jak nemám ráda cokoliv extremistického, tak ta třetí vlna feminismu už je mi trošičku cizí. Ale nikdy jsem se vlastně nezamýšlela nad jako větou trable s muži. Já si myslím, že člověk může mít trable s ženami, trable se psy, trable s dětmi. Ani tak vlastně nevnímám svoje knihy, protože těch knih je 19 a několik z nich je pohádkových, několik je rozhovorových a většina z nich je spíš o fatální lásce. Možná ty fietonové jsou lehce o nějakých nesrovnalostech nebo nerozuměních. Ano, ale velice hezky se poslouchají a myslím si, že každá z nás v tom něco najde. A vždycky si řekne, že ta Bára to přesně popsala. Stává se vám to často, že vám to říkají ženy? To jsem ráda, ale já vlastně opravdu poslední dobou tu literaturu enormně podvádím, až se mi po ní vážně moc stýská, protože psaní je pro mě jako láska a sebevyjádření a vlastně bytostná práce, kterou potřebuju, ale ty dny nejsou natahovací a jsme si s Pavlínkou říkali, že nás teďka naše děti potřebují víc, než nás potřebuje naše práce nebo prostě nějaký talent, který jsme do života dostali. A protože se nám Bíčili ty rozrůstá a bují pod rukama a těch dětí už je 92, tak si vlastně nemůžeme dovolit v současné době se věnovat věcem, na kterých jsme vlastně vyrostli, což je možná škoda. Ale jak jste říkala, jestli mi to ty ženy vrací, tak já jsem třeba nedávno měla čtení v jedné literární kavárně a to byly úplně kouzelné ty holky.
bylo jich asi 70, bylo to jako úplně absolutní sesterství, tam bylo cítit z nich a taková ta holčičí sounáležitost, ta, ta bytostná přízeň. A říkali, tak si na to na chvilku vykašli na tu charitu a něco napiš. A co by na to? Že každá etapa do života patří a já mám teďka tuhle. Teď má, vy máte teď tu charitu. Představte nám, co všechno vlastně děláte v rámci svých charitativních projektů. Tak Be Charity je fond, který rozděluje 100% peněz, který za své působení v projektech vydělá a podpořil těch 92 dětí, které jsou buď děti po autoimunitním onemocnění, děti po onkologickém onemocnění těžkém, děti po dětské mozkové obrně, děti po autonehodách a úrazech. Tak to je ten jeden pilíř. Druhý pilíř je zaměstnávání lidí s mentálním a kombinovaným postižením. Těch už je na 200, těch lidí z ústavu a schráněného bydlení v rámci Středočeského kraje a pracují v kavárnách, pracují v pekárně, v úklidových službách, v tréninkových pracovištích, protože já fakt pevně věřím, že normálně být různý a že oni patří na většinový trh, že neexistuje prostě menšina a většina, stejně jak jsme si bavili o tom genderu, že prostě nelze nechávat lidi v ústavech. Tak to je nějaký můj absolutní cíl s Jakubem Knězů. A pak platíme primární a precedentální operace, ať už je to spinální jednotka v Motole a míšní stimulace nebo stimulace bránice. A to je znova tak, že prostě lidé třeba, kteří byli od roku 2014 upoutáni na lůžko s dýchacím přístrojem, najednou chodí ven venčit si psa a vrací se zpátky do profesního života. Takže pro mě to jsou fakt absolutní změny osudu. A když vidím ty děti, ty jsou pro mě asi nejdůležitější. Já myslím, že tam někdy nastal zlom toho odklonu od psaní, protože já nemám moc ráda Vánoce. Pro mě jsou jako nostalgický, sentimentální a ten všeobjímající kýč mi prostě jako nesedí. A který fakt už jde až do kostela. A já jsem někdy před 3 lety byla doma a už od listopadu mi začaly chodit videa od rodičů našich dětí. A já vlastně skoro všechny znám, ty rodiče, a ty děti chodím za nimi na rehabilitace. A najednou to bylo jak takový jako úplná vlna, že podívej, Nikolas prostě se poprvé napil z hrnku, podívej, Elenka přešla z chodby, podívej, prostě Davídek mi pomáhal vykrávat rohlíčky. A já ty děti potkávala jako ležící pacienty. A třeba oni jdou teďka s asistentem do třídy. A v tu chvíli my jsme se na to vždycky s Pavlí koukali a fakt jsme reálně brečeli. A říkali jsme si, jo, tak tohle teďka, tohle je vlastně teďka oblast, která nás potřebuje a kterou musíme dělat. No. Ten pocit musí být nádherný, když tohle to vidíte. To nevím, jestli, víte, co tam je spousta. Mámy našich dětí říkají, že jsou nejšťastnější na světě, že si je Pán Bůh vybral, protože jsou ty nejstatečnější. Ano. A ono, ta práce s sebou nese, když jste těm lidem blízko, tak nese i obrovské množství zklamání, ano. Nese to vnímání těch osudů na kůži. Takže najednou vidíte ty sourozence, kteří jsou do jisté míry prostě i na druhé koleji, protože si ty maminky ani tatínkové neumí pomoct. Sami se bojí, jak to bude dál, až ty rodiče jednou nebudou. Proto prostě já se snažím udělat všechno pro to, aby se ty děti uměly napít prostě sami studený vody. Protože nebudou mít vždycky ty starostlivý rodiče a skončí v tom ústavu. Prostě není něco, co by si kdokoliv přál. A je prostě zvláštní, ty psychomotorické rehabilitace jsou nesmírně finančně náročné. Je to 80 000 za 3 týdny. A vemte si, že Be Charity podpořila ty děti už, nevím co, 60 miliony korun. Že už je to, ten fond je jako obrovský a má kolem sebe spoustu prostě dobrých přátel, který nám pomáhají a který nás držejí. No. Jak mohou třeba naši diváci, když by chtěli přispět? Tak právě teď máme 26. Bazar na Žofíně. A to je naše klasická každoroční akce, která už je 17. ročník a má spoustu půvabných aspektů, protože nám kamarádky a donátorky a přítelkyně věnují věci, které už nenosí,
do kterých se nevejdou, nebo jsou nějakého protivního chlápka, s kterým byly trable, a nebo prostě nevím co, nebo naopak strašně moc hubly a je jim to jako veliký. A my je enormně podceněné prodáme, takže vlastně tam přijdou dívky, které si udělají obrovskou radost, protože si koupí Prada sako za 2000 korun nebo Ferragamo botky za 1500, tak to je asi něco, co se může stát opravdu jenom jednou do roka, dvě hodiny. To je pravda. A veškerý výtěžek jde právě na pomoc našim dětem. Hmm. Takže kdokoliv by chtěl, tak budem samozřejmě rádi za každou botu a každou náušnici. A pak budem rádi za každého člověka, který si přijde něco nakoupit. Určitě. A kromě tohoto krásného, nebo kromě této krásné akce, kde se teda můžeme zakoupit to oblečení, tak potom dá se přispět i třeba na účet? Pochopitelně na našich stránkách je transparentní účet, jsou tam teda už 4 ty účty, protože máme takovou pod akci, která se jmenuje Srdce ze zlata. I jehož ambasadorkou je Lenka Vacvalová, která je běžkyně. A já si Leničku pamatuju, když dělala ve Fashion TV, já dělala v Harper's Bazaaru a ona se mě chodila v blištivých krásných robách ptát a já byla taky v těch robách. A teď už se vídáme jenom, když děláme filantropii a Lenka zrovna teďka běží. Myslím, že dobíhá nebo doběhla Via Alpina, se jmenoval ten přechod, a běžela pro naše děti a vyběhala jim, nevěřila byste, je to neuvěřitelné, 3 800 000 korun. Tahle ta krásná zrska a díky ní se může koupit ultrazvuk do Motola, protože k nám se přidal pan profesor Jan Marek, světoznámý kardiolog, který pracuje v nemocnici Great Ormond Hospital v Londýně. A protože lékaři v Británii na tom nejsou jako lékaři v Čechách a nemohou ordinovat jako moje matka v 82, ale musí v 64 jít do penze, ano. Tak Honza se přidává k nám k fondu a zjistil, že v Motole je potřeba jen ultrazvuk, který bude umět diagnostikovat srdeční vady u malých dětí už v prvním trimestru nebo na konci první nebo na začátku druhého trimestru těhotenství. A tak Lenička vyběhala právě na tenhle ultrazvuk, který bude jediný v České republice. A pak pomáhala panu profesoru Liškemu v rámci plicních transplantací. Hmm. Teda klobouk dolů před vašimi aktivitami. To není na klobouk dolů, to je na to, že to já potřebuji každou dobrou ruku. Ruku, no určitě. A to takže víme. Potřebuji Petra Klinik, to potřebuji Petra Klinik, ano. My určitě rádi přispějeme, protože tohle je neskutečná akce. Tento pořád vám přináší Petra Klinik. Člověk, když si v sobě schovává všechny ty prožitky, ano. A strachy a úzkosti a často beznaděj, tak to nejde fakt odfiltrovat ani skrz mých 11 zvířat. Já vlastně strašně věřím na happy endy. Hmm. Sledujete Petra Show. Právě jsem si říkala, když tak jako o tom přemýšlím, sama jsem matkou 3 dětí, tak si říkám, jak vlastně vy, protože máte také dceru, to vnímáte, tak po té emoční stránce, jak vás moc zasahují třeba ty osudy těch dětí. Jsou třeba dny, kdy určitě nad tím přemýšlíte, to je z vás cítit, jak prostě opravdu nacítíte se do těch situací, do těch rodin. A jsou třeba dny nebo večery, kdy nemůžete kvůli tomu spát? Jsou. Jsou. A já myslím, že i já o tom velice málo kdy mluvím, ale prošla jsem si relativně vážným onemocněním a myslím si, že to bylo taky z toho, že člověk, když si v sobě schovává všechny ty prožitky, ano. A strachy a úzkosti a často beznaděj, tak to nejde fakt odfiltrovat ani skrz mých 11 zvířat. To tak. Prostě nejde. A zároveň my si jako fakt v tom fondu je 17 dospělých lidí a chodí navštěvovat ty rodiny a velice přesně vědí, jak že některé ty případy fakt nemají budoucnost. Prostě nemají, i kdyby se člověk rozkrájel a postavil na špičku svého vlastního nosu. Ale zároveň vlastně z toho nemůžete utíct, protože pro rodiče těch dětí je tak moc důležitý vědět, že nejsou na světě sami. Že prostě někdo drží, že se o nás můžou opřít. A to si myslím, že jsou někdy zlomový okamžiky. Jako jasně, že je tam spousta krásných momentů. Ano. Mám jeden z nejhezčích, vám ho řeknu. No, řekněte. Řekl mám něco hezkýho. Jsem potkala holčičku. Je to jedna z mých
to je blbý, jo, říkat to, ale já si myslím, že i vy jako máma tří dětí máte některý z nich radši, nebo jak máte k němu blíž, než k těm ostatním. Že prostě ty matky, které říkají, že milují všechny že ty děti stejně, tak já to úplně, nebo rodiče, ne maminky, já myslím, že mateřská láska je jako nezměrná, že je obrovská a že se s každým dalším dítem zvětšuje. Ale jak to vidím od svých kamarádek, já to nemůžu jako máma jedináčka posoudit, ale myslím si, že vlastně každý to dítě máte ráda jinak trochu. Mm-hmm. Jo? Tak to já mám vlastně asi s dětmi z našeho fondu, že ke každému mám prostě jiný vztah. A mám jednu holčičku, která se jmenuje Tereska Vargová, ke který mám hodně, hodně blízko. Tak je asi prostě, protože je s náma takřka od začátku, dneska už to není holčička, je 23 let. Mm-hmm. A Teresku já jsem potkala, když měla velmi vážný nádor na mozku, byla po operaci, která vlastně, kterou v Motolani nechtěli udělat, udělali na žluťáku v Brně. A Tereska po ještě nějakých dalších zákrocích ochrnula na půl těla, přestala mluvit a musela se dál probojovávat tou svojí cestou. A postupem času, abych to jako nenapínala ten příběh, z toho vozíku se dostali až k holi a ona makala neuvěřitelně. Dostali jsme se do situace, kdy já mám doma mejdan. Děláme oheň a najednou přijde Tereska s rodičema. A já si říkám, tak to je trochu divný, jakože všechno možný, ale domů už jako to je trošku tak, jako můžeme si telefonovat po nocích, ale prostě doma je doma, já si domů hodně chráním. A Tereska mi nese svatební koláčky, jestli půjdu za svědka na svatbu. Ne. Jo. Takže opravdu takovouhle obrovský kus cesty, takový obrovský kus cesty jste urazili. No a tak Tereska to je fantastický. Dneska studuje sociologii a je vdaná holka a hází diskem. Ne. Jo? Fakt jo. No tak to je parádní věc teda. Takže mám úplně husí kůži po celém těle. Nejsou. Já vlastně strašně věřím na happy endy. Hmm. A to je dobře, to asi člověk by nemohl dělat tuhle tu práci, kdyby nevěřil. Ani psát knihy. Báro, vy jste byla vždycky takhle emočně inteligentní od malička, jako měla jste pocit, jako že inklinujete k těmhle, s těm příběhům, k lidem, ke zvířatům, že máte pocit jako toho se starat o někoho. Strašná vlastnost, co? To je hezká vlastnost, já ji miluju. Jo, já ji mám asi taky. Jo. No, to má, já myslím, že spousta lidí má. Naštěstí. A jo, tak jasně, furt jsem domů nosila něco ztraceného. Jako by jsem nějaký zvíře. A naši z toho nebyli moc nadšení. Mm-hmm. Ale já jsem fakt dítě dvou psychiatrů. Ano. A ještě mi naši měli hodně pozdě, že táto by bylo 50. A tak jsem asi si mohla někdy dovolit víc, než kdyby byla dcerou dvou zaměstnaných 25-letých nevím, ekonomů. Jasně. A nechtěla jste být někdy psychiatr? Já bych i na tu medicínu šla, ale oni by mě vyhodili. Proč? Ne, já mám sociální vědy a já jsem štěstí generace, já mám tady Štěpánskou akademické gymnázium a naštěstí jsem chytla ten rok, kdy se dalo maturovat čeština, němčina, angličtina, ruština. Takže mám poctivě sam jedničky z maturity jako super šprt. Ale myslím si, že kdybych musela maturovat třeba z fyziky nebo z matematiky, tak nevím, kolik čokolád bych tam musela donést, aby mě nechali projít. A vy takhle na jazyky jste měla vždycky talent? Úplně od malinka jste slyšela, jako, že hudební sluch na to? Nebo vy mluvíte kolika jazyky tedy celkem? Čtyřma. Tak asi patřilo, nevím co. No, patřilo, tak já jsem ráda, že jsem se naučila trošku anglicky. Jo. A jako obdivuju, když někdo umí opravdu dobře ty jazyky. A když někdo umí tolik jazyků, tak to prostě absolutně nepobírám, jak je možné si zapamatovat tolik jazyků dohromady. Ono to fakt podle mě, ty synapse v tom mozku, každý má jiný. Jo. A já třeba, kdybyste mi řekli něco o prostorovém vidění nebo geometrii, a nedej bože deskriptivní, tak mě vyhodíte ze studia. Nebo já chodím pitvat, tak když bych vám řekla něco o nějakých orgánech, tak to třeba by vás ale možná bavilo. Musím vám říct, že jsem jednou, díky jednomu vašemu kolegovi, se šla podívat na pitvu a nesmírně jsem se bála. Já jsem opravdu měla jako obrovskou úctu a bála jsem se i toho, že přesně si začnu říkat, co ten člověk dělal, kým byl, kdo ho měl rád, kolikrát v životě miloval. Tak tohle si přesně já říkám vždycky, když tohle mi tam půjde hlavou a že to nebude zdravý. A
Byla to pro mě jako nesmírná zkušenost. No. Ano. Veškerou úctou. Hmm. A vy jste zmínila, že máte nyní doma 11 zvířat. To je už mi dlouho, jednou jsem jich měla i 13. A Libor Šula, můj kamarád, ten vždycky říkal, každá kočka, který je míň, je lepší. Což samozřejmě od nás, jako od milovníků zvířat, je jako takový černý humor. Ano, že? Ano. A kolik je koček a kolik je psů? Nebo je to jenom koček? Jsou tři. A zbytek je koček? Zbytky jsou kočky. Báro, máte ráda opice? Jak které? Nebo takhle, já prostě žádnou opici nějak tak osobně blízce neznám, abych mohla říct, že k ní jako mám negativní nebo pozitivní konotace. Mm-hmm. Nicméně moc jsem si chtěla pořídit lemury, mm-hmm. ale bohužel my v zoo ve Dvoře Králové, kde jsme byli velmi nablízko s nimi, bylo sděleno, že nemají svěrače, čímž pádem to bych si neuměla představit. Jak by to vypadalo doma, že jo? Oni by asi museli žít venku. Hmm. Já jsem moc chtěla veverku. Moc jsem chtěla veverku. A veverka má svěrač. Veverka je fajn, ale mě Bibianka tenkrát se svým bývalým partnerem slíbili, že mi přivezou nějakou jako postiženou. Protože bych nechtěla veverku, že, která může normálně skákat, tak ať skáče po lese. Že? Ale nějakou veverku, která už má pacinu dolů, tak to by šlo. No, no tak to je dobrý. Nemůžu jí mít, protože mám ty kočky. A jo, vlastně. A ty kočky jsou reálně predátoři. Aha. Já jsem minule měla tak ohavný zážitek s drozdem prostě. Najednou, ne, fakt si fénuju vlasy a najednou strašný řev. A tak si říkám, jež, manko, to, co se tam děje, vražda asi na zahradě nebo co. Opravdu Utopie, to je jedna naše kočka, tam prostě vraždí. Máte pěkný jméno. Jo. A tam prostě vraždí ptáka. Ne? Tak jsem jí zahnala, pták úplně zoufalej. Nakonec jsme ho chudáka naložili do kočičí přepravky. Nekleplo ho z toho, já jsem si říkala, pták v kočičí přepravce, to je co říct. A odvezli jsme ho do záchranné stanice a oni nám fakt za 2 měsíce volali, že ho budou vypouštět, teď se přijdem podívat. Ale byl na antibiotikách, spravili mu křídlo a tak. Jo, no. Takže u nás se každou chvíli stane nějaká vražda, to se nedá uhlídat. Mm-hmm. Ale Pavlínka mi slíbila, že mi koupí mývala. Nudíte se? Kupte si medvídka mývala, stejně tak jako Bára nesvadbová.